UFU jsem ještě nehrál, tak určitě bych se chtěl do některého zápasu dostat, jestli mi trenér dá šanci a moc se na tuhle novou příležitost těším. Tady si myslím, že v základní skupině vlastně minor round, že už lehký soupeři nejsou, takže považuji těžkou skupinu, ale určitě si chci jednoho vybrat, tak bude rozhodující určitě první zápas s Time Wolf. Vlastně vracím se do týmu, kde jsem začínal, takže to rozkoukávání bylo o to lehčí. Vlastně tady jsem se nastavil na úplně nový režim, vlastně tréninky dvakrát denně, takže je to určitě hodně těžší práce, ale doufám, že jsem se na to dobře připravil a jsem rád, že jsem se vrátil. Tak ještě jsme za ním nebyli a asi to letos nechám na něm, jak se rozhodne. Matěj loni hrál výborně v první čtyřce a myslím si, že tam zůstane a já se budu rozkoukávat, doufám, ve druhé čtyřce.